Krásný den. Opět po týdnu začíná Express Hradce Králové a dnes se mimo jiné podíváme na nový baby box. Jsem ráda, že jste s námi. Hradec Králové už několik let hledá možnosti, jak vyřešit dopravní přetížení v ulici Na Brně a zlepšit bezpečnost tamní křižovatky. Jednou z variant je vedení cesty do průmyslové oblasti na samotném okraji přírodní památky na Plachtě. Tato varianta by měla mít podle města na přírodní památku minimální dopad. Radnice si zadala biologické hodnocení celé oblasti. Proti výstavbě se však objevila petice. Město se proto setkalo s petenty s cílem vysvětlit současné záměry v této dopravou zatížené lokalitě. Nechce totiž vést novou komunikaci středem chráněné oblasti, ale pouze okrajem. Čeká se průmyslový rozvoj této oblasti a nám to připadá jako téměř ideální, z ulice Na Brně stáhnout kamiony a pustit je do těchto dvou průmyslových areálů. Nestavíme, ale nechali jsme prověřit možnost, jestli by bylo možné vést tu silnici tady podél plotu Petrofa. Město je s firmou domluveno, že pokud bude nutné komunikaci vybudovat, bude umožněno vést ji současným areálem společnosti. V tomto okamžiku bylo zadáno pouze posouzení, jehož výsledek bude projednán, ať už je jakýkoliv. Pan primátor, pan náměstek dneska prohlásili, že by měla jít zde podél plotu, že se o žádných rozsáhlejších variantách zaplať pánbu neuvažuje. Já se domnívám, že než začneme uvažovat o komunikaci, že bychom měli vyčerpat všechna jiná řešení, která nepůjdou do záboru přírodní památky. A vím, jaké negativní dopady ta komunikace musí mít a my se musíme vždycky snažit o to, aby jsme do přírody nezasahovali. Radnice teď čeká na výsledky biologického hodnocení. Ty by měly být do konce roku. Vše pak předloží orgánu ochrany přírody a krajiny, který se vyjádří. Na budově Králové hradecké záchranky je nainstalován nový baby box. Starý sloužil 9 let a za tu dobu zachránil 3 miminka. V současné době je v republice celkem 76 baby boxů a jejich dvířky už prošlo 206 miminek. Babybox aktivní. Proveďte kontrolu. A teď dobrá zpráva pro pořadatele akcí zařazených do programu Kalendárium Regina a Královéhradecká nábřeží. Zůstanou jim totiž vyplacené dotace. A to i v případě, že se budou akce konat až příští rok. Kvůli koronavirové pandemii a vyhlášenému nouzovému stavu se celá řada kulturních a sportovních akcí zrušila nebo odložila. Magistrát tak musel vyřešit, jak to bude s poskytnutými dotacemi na jejich pořádání. Na kulturní organizace myslíme a co se týká dotací Kalendárium Regina a Královéhradecká nábřeží a ostatní dotace na celoroční činnost, tak počítáme s tím, že ty akce, které byly přerušeny, zrušeny a nebo přesouvány, že ty finanční prostředky jim zachováme. Radnice podpoří i kulturní a sportovní spolky, které nemohly v době nouzového stavu trénovat, účinkovat nebo třeba soutěžit. Budeme uznávat všechny náklady spojené s těmito akcemi a pro ty, kteří mají celoroční činnost vázaných na 10 měsíců, budeme brát, jakože ta činnost probíhala. Velice si jejich práce vážíme a chceme jim tutíž pomoci. Důležitou podmínkou pro udržení dotace je povaha akce. Pořadatelé tak nesmí výrazným způsobem změnit její charakter. A to byla poslední reportáž našeho magazínu. My už pro vás ale připravujeme další díl, u kterého se na vás za týden těším. Na viděnou.